ne. No právě. Elvisko, ale jsem radši asi jako směš. Elvisko, usmíj se na nás. A dává to na jednotko. Baví tě to? Jo, nahodou jo. A ty takhle nemůžeš natočit na mě? Co? Co to čte? No i když já jsem na počátku, když jsem parou dosáhnu, ty takhle jenom se můžeš. Co to je, že bude? Yeah.